Čau lidi, já jsem Caster, vítám vás u nového videa a jdeme skládat drafty, let's go! A máme žeton, takže budeme využít, vezmeme si nějaký super čuper rozestavení klasicky. Dneska bych to viděl tady na krásnou 3-5-2, jo, vezmeme 3-5-2 a hnedka budeme mít nějakýho kapitána, který bude 98 rated minimálně. Tak, bereme levu, i když počkej, když ho tam dám, tak nevím, jak ho budu linkovat, tak potřeba vzít někoho. Kdo by jakoby se mi hodil na lávku, to nikdo není, že? OK, takže bereme Roberta Lewandowského a počítám s ním jako rating na lávku už takom předem, protože ho asi bohužel nezlinkujeme, ale k němu můžeme hodit Bena Yedra. Určitě Ben Yedder z Francie i plus dobrá liga, kdyby náhodou padl třeba ještě Kylian Mbappé potom, viď? No a tam měl přijít asi ten Ronaldo, protože k němu přišel Mara Rashford, Kamko, ten Kante nepřišel, ale Abedi Pele, a to je přesně link na toho Ben Yedra. No a to je N'Golo Kanté z Francie, což vlastně on nemá už chem, ale s Pelem, takže to nám úplně tady to jako nepomůže. Tenka šoupneme Rafinhu, to je link na Kantého a jedeme první stopírek, to bude Rüdiger ještě z Chelsea. Druhý stopírek, to by chtělo Van Dijka. Tak máme Zoumu, což by šlo, to je taky zelený link s Kantem a SDZ-ko. Robertson, bereme. Pozdní stoper, prosím, někdo z Premier League a high rated karta. Jo, Codyho bereme, je to nejvyšší stoper, co nám tam padl, no nejvyšší rating. Ano, tockový Alisson. To jako slušný rozjezd. Tak pojď, ano, 9-7 Cordoba, to přesně na lávku chceme. A já věřím, že nám tady ještě něco nasype, semka můžeme dát Rice, takže ho tam už tak potom můžeme nějak hodit. Chtělo by to nějakého toho hroťáka, ale Sterloš, výborně. Jorginho 9-7, jsem chtěl říct Ljungberg, ale OK, bereme Jorginho, kterýho když se modíme, tak. No, nevím, jestli polepšíme, ale máme když tak, počkej, Salaha. Můžu říct Casemira, ale Salaha tam dám na Fulchem, jelikož udělám tady to a prohodím Robertsona s Kantem, let's go. No a pojďme, hroťáka, prosím, i jej hroťáka, vy víte, že tady ten hroťák chybí a my ho prostě potřebujeme. Ale jako nějakýho high rated hroťáka, ne tady to. Ne, to není dobrý. Jej, prosím, tlačím to s váma. Virc tak, ale už přijdou obránci. Nám prostě nepadl hroťák dobrý, semka můžu hodit jenom Gomeze, jakoby jen tak for fun. Ale nám prostě nepadly hroťáci, jak je to možný? Jak je to možný, tady nedáme ani chem jako? Že jo, já když jsem šoupnul takovou Sterlinga a semka, může jako nám tady někdo vůbec jako tu chem jako dát na full? Asi nemůže, viď? Asi nemůže, protože my prostě nemáme hroťáky. Ať se snažím, jak se snažím, tak prostě hroťáky tady mít nemůžeme. Jedině, počkej, napadlo mě, což tam to Abedi Peleho, neudělá to s tím něco. Akorát počkej, tam potřebuji toho Ben Yedra. Mi dá takhle, takovouhle chem. Sterloš, leva 9-7. No, coach. No, potřeba bych egyptského trenéra, co bude mít League One, což si myslím, že úplně asi hele nefitneme. To si myslím, že jako, ne asi, ale určitě nefitneme, jo. Takže tady bohužel je to GG, no. Stejně kolik jsme měli, 192 by jsme měli, kdy jsme měli Fulchem, takže to není úplně nic extra. Ukaž s tím trenérem. Padl nám na Lewandowského, takže možná tady něco prohodit jde, ale máme teda 190 první draft GG, to se nám nelíbí a jdeme rychle na další draftos, já tady budu darovat free win a jdeme skládat novej. Tak jo, jdeme na další draftos, dneska to tady sypeme neskutečně 3-4-3 rovné řady, jo, to je to, co má to LZ i LK, to jsem hledal dlouho a pojď, začneme úplně nějak strašně dobře jsme nezačali, ale začali jsme... začali jsme šíleně. Sá, vezmu tě Morientes, co mám dělat, vezmu tě a budu doufat, že k tobě padnou nějaký pořádný karty, jako třeba Inform Neymar a semka na LZ-ku nám padne 9-5 Rashford. Nepadnul, ale už by to chtělo jakoby trošičku tlačit jiným směrem a tak vezmu tady ještě toho Gelsona Martinse, jsem tam měl aspoň nějakou tu chemii. A to jsem na stopery přešel asi moc rychle, protože nevím úplně jak to mám stavit, tak tady vezmu Konatého. A jako... tady to není dobrý začátek, tady můžu vzít Wernera a budu doufat, že tady padne třeba Sancho, to není zas tak špatný. Tekon KDBho by to chtělo, když on není asi ani EZ-ko, tak já tam vezmu Bruna.
to je zelená na Sancha a druhý EZ-ko. Ale musí něco padnout, já vezmu na lávku toho Joa Paula. To je Ruben Dish, tockovej. Ruben Dish. A k němu neskutečný Keane. Takže paráda. No. A dobrá, prosím znova toho Alissona. Musím vzít Kurtou. Nebo bychom vzít jako Lafonta, no, ale Kurtová je dobrý rating, takže beru Kurtou. Jdeme na to, rezervy. Ano, N'Golo Kanté, to je parádní. Když udělám tady to, a teď udělám tady to, tak mi to dá Mínchem, dobře. Loď. Bereme Fina, nevím co. Carrasco na lávku, když tam mohl přijít možná ten Rashford. Nevím teďkon, tady bereme krásnou 77. Kadevereho. A už pojď, to Mbappé. Mbappé nepřišel, ale přišel Reece James, kterýho když tak můžeme dát na toho stopera potom, kdyby náhodou nám teklo hodně do bod. Felipe. Toho nevyužijem. Messi. To taky nevyužijem. Laudrup. No, jako, hodím tě sem, kamaráde, hodím tě sem. Doplníš nám tam linky. Tady to jinak nejde, no a semka musím vzít Tonaliho. Jaj, Perišič, já musím doufat v toho golmana z Premier League. Že mi tam padne semka, když se vezmu Varana a dám ho místo Konatého. A Konatého dám místo Kína a Kína dám takhle. Počkej, na tím nevyřeším vůbec nic. Dobroš, tak to uděláme takhle, no a golman z Premier League, prosím. Nepadl. Ani Francouz tady není. Jak by se mi ten Lafont hodil? A tady ten draft byl stejně špatný, hele, jenom 92. Nějak to nepadá. Vezmu tady nějakýho random trenéra, přesto se koukám jako, který je nejlepší, veď, tady ten takzvaně starší Henry. No a tady to bohužel opět nevyšlo a my tak jdeme darovat další win. Tak jo, 3-4-3 rovné řady nebyl moc dobrý, ale dám tomu druhou šanci, co vy na to, dám tomu druhou šanci, jak on to bude lepší, tam prostě nám padl špatný kapitán. No a jako nám padl 9-8 Frank Ribery, tak a pojď, k němu mi dej Mbappého. Hele, dal jsem k němu Quagliarellu, který ho jakoby linknu, takže ho tam můžu dát. Mám jsem vzal jako kuchtiče, ale nakonec jsem si to rozmyslel. Semka vezmu, jako je mi to líto, ale tady asi prostě, já vezmu toho Sanchustého, no. Semka padne Ňabry. Ale hele, skoro jsem to trefil, jo. Beru ratingy, máme tam spoustu různých lik, ale vůbec nevím, jak to dát kon dohromady. Kámo, to už je šílený. OK, zkusím to hrát na to, že uděláme obranu z La Ligy. To už úplně neuděláme, ale no, nevím, co chci ani říct. To je prostě průšvih a já nevím, do čeho to mám teďkon stavět. Vezmu toho Ramose. Vzal jsem Ramose a to je všechno. Semka dám Valverdeho. Na Zetko ani někdo nemůže padnout, tam snad nikdo padnout nemůže. No a dneska je to teda bída. Dneska je to bída, bídavá. Tady vezmu Muňalina na Valverdeho a Bartra. Hele, a z ničeho nic. Ramos jde na Fulchem. A teďkon jsme potřebovali třeba takovýho toho Milita. Mě prostě zrovna teďkon padne ten Van Dijk, když já ho poprvý potřebuju. Tady, když ho poprvý nepotřebuju, tak mi padne. Jako já tady vezmu Pikyho, aby jsme dali aspoň tu chemii, no. Aby jsme dali aspoň tu chem na full. A do brány. Mi teďkon padnou golmani z Premier League, no tak to jsem vůbec nečekal. Já tady vezmu Donnarumu, ať má aspoň, ten má aspoň s tím Ramosem. No hele, ale EA neštvěte mě tam, dobrý, mám to. Už jsem to fixnul, ten můj brain lag. A my pokračujeme dál, tady vezmeme Rafu, protože lavička, že jo, protože rating. Ajajajajaj, Araujo, a jdeme dál. 2-4 Alvarez, proč ne? Chtělo by to nějaký to PKčko. Ze španělské ligy nebo z italské ligy, ať to tam můžu hodit, hele, tady ten Neymar, jakoby tady. Nevím, proč jsem ho vzal, ale... Tak ne, chtěl jsem říct, že padne Mbappé k němu, ale Mbappé k němu nepadne. No a my se tady opět loučíme s nějakou chemií, protože tady ta chem už prostě nebude, protože nám zase padne Blanco, ale jako nám padnou dva obránci. Vzal jsem Vaskéze, toho když dám sem, tak nám to ani nedá chem. Počkej, ale když ho dám na POčko, tak bude mít plus jedna chem, no jo.
No jo, a nahrad, když dám Umtityho, tak se nic nevyřeší. No, Golmany radši ani nekomentuju. Ukaž, kolik jsme měli rating. Zase bychom podle mě neměli jako nějaký extra rating. Kámo, my jsme stejně měli jenom 91. To je humáč. Rychle jdeme na další. Heldere, ty seš pěkný, tebe beru. A jdeme rychle na další. Tak jo, poslední. Hele, já vezmu prostě něco, co jsme tady měli minule. Tady to vidím na 4-4-2 rovné řady prostě. Tady to půjde. A začneme. Kam už ne. Morientes už ne. Tady to je prostě finální draft, tady to má být úplně zase nejlepší z nejlepších, chápete? A ne tohle z toho, co tady jako padá. 9-2 Silas, beru Silase, hezký rating. No. To je sice hezký rating, ale asi úplně zbytečný, tady vezmeme Saula. Šmankote, to je zase něco tohle z toho. Jako, já nevím. Vezmu Diase, druhý stoper. Vidíš, že to nějaký starter tým zřínané tady to. Jako toho Valverdeho bych tady jako samozřejmě bral, ale trend by nám tam docela jako pomohl chemii, viď? Já to prostě risknu a budu doufat. A do brány snad. Prostě musím vzít Poupa. Prostě bereme Poupa. A padlo mi Neuer. Hnedka jako první rezerva. Milý to, to není úplně špatný, hele. Takhle to tam hodíme, už tam máme trošičku lepší chem. Dobrý, tady vezmeme Nvaka jemeho. A jedeme dál. Jasně, jo a počkej, Danjuma. Dobře, nevypadá to zatím úplně marně. Mané. Co jsem místo Danjumy, teda když jsem dal takhle Danjumu, jasný, 9-2 chem. Cancelo, let's go. 95 chem. No a jedeme dál a Bedi Pele. No a to je pořád stejně málo, tady D-Lane. Chtěl by to nějakou pecku, třeba 9-7 Kimicha. A ještě to tlačím očima. Tak tady nám padne Simon Deli, no. Simon Deli a Goldman, prosím, Alisson. Sommer, toho my nepotřebujeme, ale je to 8-8. Hele, ukaž mi to, jdu tam naházet. Věřím tomu, že s Tochem bych když tak dal. Tady ještě dáme 9-2, takhle, stejně máme jenom 192 chem, ale aby se neřeklo, tak počkej, tak mi to ani nedáme tu z těch 100 chem. Dali jsme nakonec 98 chem. No a to je pro dnešek všechno. Vy lajkujte, sdílejte, odebírejte, sledujte mě na socials, brzo se vidíme u dalšího videa, brzo se uvidíme i u dalšího skládání draftu, protože prostě tady to byl propadák, to byl disaster tady to. Takže brzo u dalšího skládání, ok? Čím se tady bude, tím dřív jde další video ze skládání. Mějte se krásně, hezký zbytek dne, hezký zbytek večera, někdy to vyšlo, to vyšlo večer, takže krásnou dobrou noc, hezky se vyspěte, mějte se a čau.